Ahoj, miláčku! To je to pozitivní. Najednou jsem se začala bát, i když to je to pozitivní. Neboj, neboj, neboj! Stojíme fakt zajímavě. Takže milí naši švarní udatníci, absolutně si nepamatuju, co máme, kde, proč dělat, jak, co funguje. Budeme asi prostě rovnou, jo, tady je tvoje, brlohy si udělám potom, já, ano, no, přesně. Je, ťapička, já to si mi zám, tak jdem na S-ku, no. Běž do bodu S. Takže jak funguješ, takhle dobrý U. Já jsem hlavně zvědavý, co nás dneska čeká, protože minule to bylo taky velmi zajímavý s těma věžma skurvenýma. Jo, to je pravda, no, hlavně, že díky tobě vím, že je mám zničit jako první. No, to prosím tě hlavně, jinak seš fakt, jinak jsme seš a všichni jsou kaput. Dobrý den, díky. Jako odraz za tím loktem. Operativě. Kde seš, jeho nevidím? Za tebou. Nejsou oni nahoře? Jo, tady, někde, hledej, tady, nahoře. O, ty nesnáším tě. Co je? Já si jdu na misi. Jdeš si na operativce právě teď. Ahoj, kluci. Ou, to bylo krásné. Bohem. Kluci, pokračujem. Obětíček. Jo, mý oblíbený drápečky. Říká, proč se potřebuju přeměnit? To teď už nepotřebuješ. Jo, protože drápky, jasně. Bohem. Took you long enough to get here. You're lucky I came at all. Hey, you owe me. You want something from me. What is it, huh? Protection? A way out of this fucking sinkhole? I have intel on a Blackwatch operation, and it's big. You're looking for Commander Cantrell. Fine. Now go back to Blackwatch and do some more digging. What? I almost got killed getting that much. Asking me to go back? It's suicide. I'm not asking. To se jí nelíbilo? To se jí fakt moc nelíbilo, holce, jaší jedný tady kamarádce skoro. Okay. Ohnivý sokol. You can lock all the doors and turn off all the lights, Cantrell. But you can't protect those plans forever. Aha, dobře, ohnivý sokol, to je fakt pěkný. To je fakt moc pěkný, ano. Já vždycky, i když poslouchám, o čem mluví, tak stejně nevím, o čem mluví. To je takový hloupý. Pro mě je to ještě těžší, protože sleduju hru a sleduju tebe, jak skáčeš, to mě hrozně vždycky fascinuje. No to právě nemáš sledovat, ty máš sledovat, co říkáš. Sorry, vole, hraj. Sorry, jako. This base is locked down tight. Doesn't look like Cantrell is going anywhere soon. You're a soldier, right? I'm sure you know how to end the lockdown. Activate their security protocols. Cancel the lockdown automatically. AKA, start a giant fucking fire. Oh, Heller. Hope you didn't hurt your brain there. Bitch. Bitch. Takže, jak Takeri... Je tam DNAčko, někde. Pardon. Matiček, jak nám Takeri minule ukázal to, že nejdřív jdeme zničit tyhle cty? Skurvený věže. Přesně ty. To bylo rychlé. Ještě nějaká? Tak jdeme tady na DNAčko. DNAčko už je zabito. Ne, teď jsem po něm šla, vy svině. Ahoj, ježišmarja. Ale ty máš zničit výbušnýma zbraněma, že na ty se vyser. To by se nezdařil, kurva. No, tak je zničit, tak či tak. Tak to si nevšimla. Nevadí, řekl jsem to pozdě. Já jsem si to pomalý nevšiml. My ničíme palivový nádrže, co se vám o tom nelíbí?
víc najíst. Tak ale kurva, on se vůbec nehejbal. Protože na tebe střílej granátometama, zároveň jsou tady tyhle zajímaví chlapci a... Okay. Au, to bylo hezký kluk, už musím to znát. Teď tam měl to, kterýho jsem si nevšimla. Proč mám tohle v ruce doprčit? Zahoj to Ečkem správně. Vole, teď se zase trochu... kluci, já bych ráda šla od vás pryč. Přijdu trošku sovat. Děkuju. Hele, kdyby se rozbíjí. Hele, máš Včko, máš Včko a dvakrát. Má ho jenom jednou, ale jenom nějaký silnější. No jo, furt, nebudu se vědět. Budeme mi to čekat závěry. Tak či tak si dej Včko, až tam budeš ve vnitř zpátky. Bacha blok. On tě začne poslouchat, neboj. Ano, pozdě. Totiž chyběla jsi mu, tak je trošku nasranej, víš? To je taky pozdě. Tak, pozdě, hlavu, a teď tu změní čtyřhle dosty. Tebo, nech se z tohohle z toho dostane. Trvá to dlouho, co to bylo? To měl ten vykřičníček. Sežer ho. Toho druhýho, už ne. Ne, má ten nemá. Já si vždycky zapomenu. Tak to jsem zažil. Super. Handle it, commander. OK, kam teď? Ježiši Maria, což mám měla? Pozabíjí všechny jednotky černý strážce. To nám asi nebude dělat problém. Už ne, pokud se vám samozřejmě trefím. Ale jeď. Tak. Sem. Ještě jednoho máš za sebou, prase s kamerou, tady ležíc na zemi. Okej, tak spajej. Jo, ty jsi nech se zvedni. Jasně, svači. A děkuju. Jam. Oj, okej. You will not. My budeme pro nás... Ne, ptáci ne. A jdeme dolů, to jsme si všimli. Nic jsem taky nevětšený. Drajzu. Já neumím nalétat si cíle. Ty vole, co asi děláme, ženo? Co teď? Braň centrovou helikoptéru. Nemá ručičku. Nemá ani druhou ručičku. Sežerem ho? Jo. Normálně. Nech tu helikoptéru, ty zmrde. Can't believe I'm protecting son of a bitch. To sekání těch ručiček se mi kurevsky líbí. Tak utíkej. No, potřeba mu sežrat. Ideálně. Musí doplněný zdraví. Tady máme ještě dost, ale si to tak přeješ. Přeju a neber tu lavičku. Snažím se, ale věřím, že se snažím. Ty vole, ne. No tak samozřejmě, že jich bude víc, jo. Hele, zdraví helikoptéry je zatím v pohodě, ale je tam typy, co se přijde golem. Oni se ale naběhnou určitě ještě další. Spousta další. A ne golem. Spousta. Co brání? Au. Pěkný? To bylo hezký golem, to použil bych to Včko. Až budeš moc teda. Je tam nějak moc. Kurva!
ne, sarnavečko. Evidentně. A hlavně jsem vedle lidi, že ani nemůžu moc. No, pravda. To mi dostalo v pohodě. Mně taky. Au. Au, why? Píče, ale chtělo by tu nějaký. Jo, když mu usekneš tu ruku, tak mu to ubere fakt hodně, to je super. Sežerou, než tam přijde kolonku. Au! Jsi se bránila! No, tohle je evidentně ten zemní útok proti němu, to bránění au. Nemá cenu. Sežerou, tak nic. Dobře, to se nám dlouho nestalo, jestli tady nabumbám. Nevadí, já nemám co bumbat, to vadí, nevadí, dobrý, přežiju, to přežiju. To prdele, Helene. My to jedeme od začátku. Au. Pojď sem. Říkám. Jo, na tyhle ty ten blok fakt jako působí, ale na toho golema evidentně moc ne. Já chci ale přivolat ty svoje kamarády, já nemůžu... Erkem se bylo, že? Bčkem nebo Bčkem, jedno z toho. Bčko, Bčko, a držet. A musíš nesmí na tebe útočit, no. A nesmíš být... Vydrž, nesmíš být v bloku, podle mě. Vydrž. Jo, Bčkem to bylo. Dobře, ty. Jo, tak vysihrajte. Vysihrajte? My si jdem hrát dál. Ty vole. Na to by, na něj bych si vzal tu čepel, hele, než ty drápy. No, oni tě ho zabijou, no to je krásný. No, díky kluci. Díky kluci. Já prostě nestíhám číst, co říkají, nevadí. Zachraňte mě, zachraňte mě, zachraňte mě. Ne, neníšte tu helikoptéru, chudák helikoptéra. Běžte od tý skurvený helikoptéry. Jak jsem se žrát? Teď co? Mám jí stále bránit. Se najednou připadám jak v Tekirovi. Když prdela, ale že neubrám tu helikopteru, zvedne to mě málo. Oh, do piči, laženuška. Jsou stále ty tvoji kamarádi? Jo, jsou. Jo, jsou. Ne, to jsou jenom barvy. Vypadni! No, a je to tak. Jsem moc vyvinutou, okej. Okay. Přerušila? Kum dost píčená. Tak ale do prdele, helere. Aha, já nemám dost. Sorry. Au. Au. Tohle bylo hezký. Au. My získáme to přitahování ještě vylepšenější, zničíme a sežereme. Takhle jí zabijám. Bejčák! Jo, ten znám. Ten znám. Oh yeah. Bože, se tam kolem něj furt točí. Že jo, vej? Ježišmarja. Sorry. Okej. Okay. Jo, tohle hustí, se ti bude hrozně líbit, tohle miluju. On jí furt má... mezi nohama. máme vyvinutou mezi nohama. Počkej, klepni na... Drž, prdele, konosný. Jestli jenom klepni. Aha. Zdolej bonus, zdolej 20 nakažených bejčákem. Ale já bych docela... jsem chtěla zbavit tý dětský, kurva. To chápu. Au, díkej. Už ji nemáme, neboj. Bonus, bonus, bonus! Tak, teď znič ty helikoptéry. Teď jim. Bullseye. To nevím, ale jo. Tohle je boží, ten bejčák miluju. Jdeme mimo stromy. Kde seš? Pojď sem, pojď, teď na tebe lépe vidíme. No ta helikoptera lítá tak nízko.
zajímavé. Aha, vydatně. Tak. Střílej, bokku, a teď jdeme dál. Uí! Hlavně jde spadne na tu helikoptéru. Už je jedno, už nemusíme bránit. Aha, tak. Už je někde. Prdy. Půjdu kurva pěšky, nepůjdeš. Hlavně bych ho jako... Jo, klepnutím na E. Nemačkej hlavně... Ne, to... E! Jo, aha! Konzumát. Neboj se! Takže my Ečkem přitahujeme, jo? Já to čtu? Pustý. Ečkem papáme! Did you get the wind pattern chart? Yes, sir. Received them this morning along with the latest MRE shipment. And? Well, once the mainland is saturated, most of the overage should drift out to sea. Casualties. Infected removal should be total, sir. About 1.5 million non-infected. That's acceptable. Proceed. Acceptable. 1.5 million. Sons of bitches. What the hell are they up to? Tohle miluju, ty vole. This is checkmate. Return to base ASAP. Over. Roger that, checkmate. On my way. Wonder what he wants. Tak by se ho nezbavili. Vrhu máme, evidentně. Dobře, no. My se vyvinuli úroveň 14, jej. Já už se těším, až zabiju toho zasranýho Ruxe, který samozřejmě vyjde na tebe, ale ten... A dáme si zdraví? Zdraví je strašně sediny. Nebo převtělení. Ne, já to serem. Na se skonzumování. Já nevím, okay, ale nechám to na tobě. Likvidace, budou zničené okamžitě. To chceme. Nechám to na tobě, to chceme, prý. Dobře. Ne, fakt je to na tobě. Tak zdraví nebo likvidaci? Dej si, co chceš. Regenerace. O! O, tohle se mě líbí, můžu se dát regeneraci. Dej si. Regeneraci. Má to háček. Jdeme na vedlý šáček. Božský zásah. Jdeš na hvězdičku, jo? Jdu na hvězdičku, ano. Jsme hvězdy přece, jak jdem na hvězdičku. Prostě moment. Příští misi chceš nechat na mě, chápu. Čau, kluci. Ty vole. Moment, kde jste? Prý, prostě. Ow. I don't like the way it's looking at me. Eyes forward, Corporal. It keeps fucking looking at me. Keep your finger on that trigger, Corporal, or I will shoot you myself. Oh, to by mě trochu líto, chlapče. No, to mě taky. Maličko. Tak to mám na to, že... Ty jsi odemkla další misi. No, hlavičky jsou odevírání misí. Ty vole. 16% bude krát. Já si odejdu kusy, jo, tady děkuji. Jo, to je tady, kde se mi tak blbě zdrhá. Kurva blbě zdrhá. Přeměna, přeměna. Prostě za rohy, ano. Ty vole, ty tři helikopterky tam hnu, dobře. Tak už upadní, podezření. Tak jo, oni musí totiž ještě úderný tým, musí odletět, víš, jako. Pomoc. A dobrý, mám nazdar. Nazdar, uhněte mi, já jdu tadyhle za klukama, kde zrovna jsem slyšel, že někoho snad sežrali, ten blbost. Jdeme se tam podívat. To je blbost. To se tady v té hře nikde stát nemůže, nikdy. Čau. Nic, čau. To je normální. A to, co? Já jsem se přeměnila, Ježíši Kriste. Sorry, běž pod most. Už zase. Aj, že no. To máš za problém? Au, nech nás. To je, takhle kdyby probíhalo Resident Evil, to bylo docela fajn. Čau. Chápu tvůj komentář, ano. Pochopili jsme, že takhle neprobíhá Resident Evil, ano. Prostě hlavně se nepřemění. Čau. Jsou tak tam zůstal ležet.
Petře. Že bychom do toho zase třískli? Přihlášení, pej. Oh, vrtulníku. Oh, co to bylo, helerku? No one is safe. Get out of New York. Zity? Zity, aha. Seznamte se s novým Zity. Ty vole, skáče fakt vysoko, jako. Vzhledem k tomu, že jsou tady tyhle s tím rakodrami. Hm. Víče. Vyhledej a zkonzumuj. Jasně, to nám jde do loveníčko, už to už máme nacvičené. No, co jsem se to konečně naučila, tak mi to začalo bavit, to lovení, musím se přiznat. A už jsme blízko. Tam já myslím, že už jsem ho dokonce i viděl. Jde se! Aha, jsi skočila na něj? No. Tady má kolem sebe spoustu nakažených, tak ho za... Já myslím, že jsi skočila přímo na něj. To ne. To bylo zajímavé. Man, I swear to God, Dana Mercer is like a fucking cockroach. I mean, I think we put her down and she just, what, pops up again somewhere else? So this intel package, you think it'll nail down a location for her? It'll provide a pattern. She's got to sleep sometime, right? Byla nakažená i ona. Je to hezký obrázek. To je Dana, naše Daníčka. Necitlivou myšku na mě. 25? Počkej, já to nepřenastavoval, ale... Klidně si to přenastav, jestli chceš. To je pohodě. Ne, kargo ne. Relax, I got this. No ale zatím máš jít na vyhlídku, jo, Cargo, tak prosím tě, buď hodná, máš jít zatím jenom se vyhlížet. Prozkoumej místo havárie, co ti to říká? Co? Nic jsem neříkal. Mm-hmm. Skoro. Mm-hmm. Přesně tohle, ach jo. Aj. Sorry, strop máte trochu. Ach jo. Ne. Ježiši, ne, fakt že jo, ty vole. Hej! Oni po nás ještě budou střílet? Já se snažím, vole, nech mě bejt. Děláš si prdel? To bych nedělal, bejte, prostě bych prčel, jako. Pěti, to já tentokrát to nestihnu, protože mám hrůznej dojem, že mi běží nějaký extra člověče. No tak ale dělej, hele, revole! Všimla jsem si, ale nemám, mám tady tak, jsem busy, vole. We are busy, Dano, hodně busy, neser nás, vole. Dobrý, ne, zvládáš, super. Kolik máme, teď někde píšou, kolik máme? 5 vteřin. Ne, já myslela balíčku. 16:35. Kopíče! Op! Tak kap. A dole je to ještě hezčí. Oh, to bylo super. 23:35. Jde. Kurva. Naprosto, asi dole na ulici, naprosto nevidím, tady přesto jak na nás střílejí idioti. Získej ho, jedem, nemáme čas, děti, na zdar. Ještě pět. Nahoře? Jo, nahoře. Tak skákej, vole! Ještě tři. Je dobrý, už jsem chtěla vědět jenom, kolik nám toho zbývá ve prostředku. Oh, vypadni. Kde je ten poslední? Nahoře. Au, nechte nás bejt. Bav se poplat, ok. Čau.
Ježišmarja, kolik vás tady kurva je. Oh. Oh, ručička, ručička. Myslím, že na ní momentálně úplně seru. Už nemůžu... Za rohem, tady zatím, oni jsou na všech rozích, já potřebuji za nějaký rok. Hlavně nás zabíjej teďkom. No ale úplně hezký. Jeď, helere, jdi do prdele a... Dobře. Jo, protože věžičky. Tak holky, toho ne? Au. To je hezký tohle. My se nejse zbavíme poplachu, svačíme kluci, jestli dovolíte. Jo, no. Zběr, děkuju. No, dobře. Tohle. Ne! Píče, už ho. Vypadneme odsud. Proč máme pro co zbraň? Přeměna. My se uprostřed základny schováme za tankem a přemíníme se. A oni nás nenajdou, já se poseru. No, my se fakt uprostřed základny. Já se poseru. Jo, ano. Dobře, přímo uprostřed základny. Ano. Byla nehoda. No, tak já se jo, tohle bude dlouhá mise. A utekl? Nope. Schováme se za tankem. Hele, bíla se to. Oh. Já jdu na ručičku. Běž na ručičku. We are not here. My tady vůbec nejumpingujeme teďko. Jak se krčej, miláčci, sežerou. Čau. Ser ale my se zase úplně uprostřed, takže zase budeme vypadat na co se hledat. Byla tam, ale zmizela. Byla. My nic, my heller, my nic. Ano, děkuju, rozstřílejte ty vedle mě, protože jsou nakažený a já ne. Pomoc. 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 Tak už kurva zlisté. Ne, tam nejdem. Tam ne, no. Tak co? Tak co? To trvá nějak unikli, dlouho tohle unikání unikli, tady. Unikli jsme, výborně. Ale tady to fakt trvá nějak dlouho. Co to bylo už zaskočilo? No protože jich je víc podle mě, víš. Tak moment. Jdeme za hvězdičkou, jdeš správně. Teď za kterou, ale? 12 a 10. Tak na to no, nevadí. To nevadí. Jdeme k tý bližší. Já nic, já vůbec nejsem. My vůbec neskáčem tady po tancích a neschováme se uprostřed základny. Ten heller, který ho všichni hledají, ne? To mě nic, jo. Vůbec, v pohodě, kluci, vůbec mě neřešte, ahoj. Jasný. To je... Ečko, já už jsem se chtěla zmáčnout tu přeměnu! Dobrý. A se do toho fláknem? O, přístup povolen, nefláknem, super. Jo, přicházíme z mise na misi, tak sorry. V pohodě, já to příště dodělám. Okej. Okay. Jo, to je za 16. No, to se dále. Ne. Goliáška. Do píče. Kurva. Jo, jak ji chytají, dobře, jestli ji můžu jenom sledovat. Pohodě. Oh, tady to je zajímavé. Custody. Aha, jasně. No, předpokládám, že až tam dorazíme, tak unikne, že? Samozřejmě, já musíme jí zabít my najednou a... Slečna Goliáška. Určitě. Taky se usadím. Ty vole, je daleko Goliáška, je tam hlavička. Další mise, vedlejšáček. To se budeme podívat. Tak, jdem se podívat, jak zajeli Goliák. Oh. Jistě.
dřív než zničí město. Ty vole. Už po ní jdu, samozřejmě. Samozřejmě. No tak skoro po ní jdeme, skoro. Tak no, tady. Tam za náma běhá mi tady. Oh. Ty vole, já čet seržant Venom. Ale... Ale... Tuším, moji, teda Hellerovu a Danimu pas. Ajaj. My se aktualizováme. A jsme zase tady, dobře, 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 ale fajn. Teď zničíme tu goliášku asi, že? Tak. Děvče, kde tě máte? Ona měla nějaký ty slabý body, vy? Měla. A na pocit tohle tam to je místo. Já jenom pro tebe. Zrovna nebral. Tady. No, výborně. Trošku, tak. Ale co to dělá, goliáčka? Kam pak jde, žolčičko? Mě na ní pomáhal ten, jak se to jmenuje, takovej ten... A, hele! Oh, super. No, tak jo, to je zase žolčičko. Ono se zaměří na ty momentální slavý zvody, což je fajn. Tam je DNAčko. Další DNAčko. Myslím, že teď mám... Jiné věci na starost. Možná se zase chodím. Zdravý goliášky už má půlku, ale ty máš taky málo zdraví, koukám. Ježiš, no jo. Proč bylo? Kluci! Ne. Tak je sežer! Dau, znova sežer! Dělej. Papinka. Tak. Ježiš, to přitahování je fakt super, že máš vyzkoušit. Opravdu líbí, ty vole. Au. Dobře. Kolíku, nech nás. No, tak. Au, dobře, já se zrovna nechtěla, protože nevím ani kde. Ty vole. Potřebovala... Zdrnul od goliášky. Super, už máme... Ne, goliášku. Goliášku, ne. Ne, já ji nemám ani zaměřenou. Myslím. Podle mě ji máš zaměřenou. Jo, kdyby ti už mečala. Au. Tak, jdem vražit goliášku. Můžeš? Máš do piče? Děkuju. Ach, tohle mě stejně... Ou, goliáško, papáme tě. Jo, ty vole, jak můžeš sežrat takovou obrovskou odpornou... A to jsi říkala, že nemůžem. Skonzumuj. Konzumuj, už jsi skonzumoval. Jo, tam bylo... Jsem myslel, že jsme to nestihli. Vole, vyděsil. Sorry. Tyva, tohle bude fakt dlouhá mise. No, máme ještě 5 minut. No. Tak oni nestříli ve finále, ty idioti, ty vole. Ty zaměří a pak... Ou. To je Erko, jsem nejde. Ježiši Kriste. Dobře, já půjdu, vole. Pomoc. My se přeměníme, kluci, jo, jestli dovolíte tady za rohem. No, tak už. Au! Pod tříčku. Nikdo není. Ty vůbec nikdo není, hoši. Ale já tady mám misi. Nám zachraňují život, jako ty vole. Ty nám fakt zachraňují život. No jo, prosím. Tak důležitou misi, říkám. Ale bo já. Paramparamparamparamparamparam. Krásné, jdeš ještě na jednu, nebo mě to necháš na příště? Ještě jdu na jednu, hele, když už dělám dvě zároveň, tak si tady ještě udělám tu jednu. Okay. Dobře, kterou vejdeme tady dolem, protože tam je zase základní.
Budeme slušní hoši, hoši, pánové, dobrý den, Jani, jste v pohodě. Ježi, tanku, ty vole, můžeš se uklidnit. Já tady potřebuji něco tady. Vyřídit. Tak. Jdem ho najít, jdem ho ulovit. Podezřelý ze sedmi vražd? Lovení jej! Mě baví, jak tě to baví. Baví. Můžeš si unést helikoptéru? No ne, ani náhodou, ani kam nejdu. Všechno seru, hle, jenom ne helikoptéru. Zdrhám, nechte si helikoptérky. Nezájem. Linci. Ty vole, my už doletíme fakt daleko, ty vole. Daleko? Ale mě spíš fascinuje, že se orientuješ podle toho, když koukáš do země, to já neumím. A věžička, to se mi nevím. Tak si nejdřív zabijeme věžičku, jo. Nemáš ji zaměřenou. A tady jsou drony a tady jsou všechno a... Čau. Mrtni. Ty vole, nějaký vyvinutej tě napad. Jo, aha, ty jsi našla. Přemoz Lindsay. Jeho. Lindsayho. Je to jeho. Myslel, že je to, nevadí, pojď. Je to on. Dobrý. Tak to jsi našla rychle. Vzhledem k tomu, že jsme ho ani nechtěli zatím najít, tak se ho našla rychle. Znamená, že věžička, to bylo úplně jasný, když je takhle blízko, au. Oh, ptáci. Jo, on je... Ne, nepotřebuji ovládat ptáky. Nech nás bejt. Já ti to ukážu, co si udělá takhle. Víš? Jak se shodila z té budovy, to mě baví. Skonzumujem tě, skonzumujem tě. Smůla, brouku. To bylo rychle. A mám poslat ty ptáky na ten helikoptéru zpátky. This is pretty juicy, sir. We pinpointed intel at a series of Blackwatch command posts. I'm not one for suspense. Intel about what? Munitions deliveries. We could shut Blackwatch down like they've been unplugged. Then go. Take it. Mercer nakazil sedminásobního vraha? Fakt se mi líbí míň a míň. Další, jo? Super. Ty jsi odemkla další misi? Ne, to je aktualizováno. Jo, už to vidím. Ne, nová mise. Tak sorry. Dobře, máme... Tady tak tím... máš tady rozdělený tři mise, hele. Zbav se poplachu, propuši možná. Okay, co plach povídá? You know what they're talking about. Oh yeah. Red Crown's been talking about it constantly. They're on three helicopters right here in the red zone. Sending you the numbers. Ne, teď nemůžeme ničit helikoptéru. Dobrý. Máme konec dílu, vole. A já myslím, že to můžeme vypnout, ne? No, já si právě myslím, že ne, víš. Dobře. No je tohle jsem prostě super. Lidi, jako. Máš pravdu. To přitahování je fakt super. To by víc než chapadla. A náklad. Ježiši Krista, ne! Ale já ani nevím, kde mám běžet. Teď za tebe. Kde byla kofta první? Jsou čtyři, takže dvě máš před sebou ještě. Aha. Tak dobře, pořád. Tím pádem pořád. Proč tyhle skurvený časový? Ježiši, další helikoptéra. Počíja, čau. Do piči s helikopterama, my evidentně nesnášíme helikoptéry, ty vole. Někdo ti přišel domů, slyším. Někdo mi přišel domů. Kde? Já furt to dělo. Piče, mám ty časový misi, tak kary. Někdo přišel domů. Fakt jo, já jsem tady sama, proč jsem tady sama znamená tohle to? Okej. Super, že tě zastavím, Roku. Okej. No problém. No
problém. Jsi si jistý? Já mám grif na ničení helikoptér, takže smůla! Tak pojď. I kill you first. A to tě teda ale kurva killnu first. Au. Dobre. Pojď sem, pojď. Pak pojď. Jsi fakt odrazil. OK. Ňam, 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 ňam. And that's three choppers out of three. Awesome. That's really gonna piss Alex off. Oh yeah, to teda kurňa nasere. aha. Specialista na sílu. Ty vole, já myslím, že fakt přeskakuje. Vezmi se na misi. Ale to se stane, že se tady přeměníme na vojáčka. Budeme úplně nahoru a nebudeme dělat vůbec nic, dokud nepřijde taky. Možná si zkusíme najít nějaké skřínky, protože vůbec nevím, kde jsem. Úplně v prdeli. Tady už jsme byli, tak půjdeme sem, co říkat. Tak jako to nenápadně, vůbec o ničem nikdo neví, on to asi potom zjistí, ale na čínský šprtí jsme už byli. Čínský šprtí, jestli nám vůbec něco zbývá. Samozřejmě někdy bych hrozně chtěla najít ti tři prdele všech skříněk a operativců a třeba další brloch, to samozřejmě nejde. Tady to vypadá to, nevím, civilové. Vy nic, tady už jsme byli. Na konci co ještě v té čínské čtvrti? Tady někde byla. Dole byla. Super, to jsi mi ztratila. Nic, tyhle. Ale někde v této oblasti, kam jsem letěla se. Nic, prdele. OK, budeme dělat větší a větší kolečko. Budu doufat, že ji najdu znova. Kde seš? Tak kde seš? To prčic. Civilové. Sem šla. Ne, těch hochům dole nechci. OK. Oh. Ah! Tady máme. Sorry, přijelo. Ošklivou. Sorry, přijelo víc lidí. Víc lidí? Já jsem si říkala. Sorry, to bylo náročnější, než jsem si myslel. Tady tě mám. Ty svině, já si na minutu odběhnu. Jo! Transmission 22 days ago. I don't see our freaking cleanup crews even gonna be able to work in this shit. Not our problem, Matthews. Damn hard to replace windows with freaks popping up every 10 minutes wanting to eat your face. Oh yeah. To asi jo, no. Chat? Takže co jsi tady udělala během toho, co já jsem tady nebyl? Ja, dodělali jsme dalšího nakaženého, který unesl prej. Unesl jsem třetí vrtulník, teď tě nedostaneš. Hele, udělal bang bang. Vážně. Nedostali jsme ho, chápu? Zabiju tě dřív! Pokud tě zabiju já, než to Mercer zjistí, a bylo po něm, takže vyvinutí od Mercera jsou nějak... Buď jsme my silní, nebo oni jsou zesláblí. Tak, každopádně, už máme celé kolečko, to se mě líbí. Krásné. Tak, doufáme, že jsme se vám líbili. Pokud ano, dejte nám like a odběr. To se nás potěší a povzbudí. A my se jako vždycky budeme těšit u dalšího dílu. Čau. Čau.